Srdžan Plavšič má před sebou prostor a také Kangu. Gelor Kanga chtěl natáhnout, ale neměl k tomu prostor. Krejčí, Sparta teď může přitopit pod kotel. Kanga si zase říká o míč. Ale nedostane ho, přichází jiná rána. A opět připravený Hrubý. Pálil Martin Hašek. Hanousek. Opět Hašek v pokutovém území. Plavšič. Jeho centr, Hložek dává gol! Spartianské prokletí končí. A jestliže všechny Kozákovy hlavičky byly noční můrou spartianských fanoušků, tak tohle bylo pohlazení. Nádherná hlava, dokonala. Pohlazení doslova a do písmene, protože Adam Hložek tenhle perfektní střílený centr od Plavšiče jenom lehce tečoval na zadní tyč.